Vítejte v našem Kärcher centru S plus S. Zabýváme se prodejem a servisem čistící techniky Kärcher. Jsme společnost, která již od roku 1995 zastupuje značku Kärcher v České republice. Specializujeme se na regiony Jižní a Střední Moravy, Vysočiny a Zlínského kraje. Provádíme také záruční a pozáruční servis všech modelů a zařízení Kärcher. Na naší prodejně naleznete téměř všechny nabízené modely a také téměř 17 000 položek skladem. Můžete si také stroje Kärcher zapůjčit v naší půjčovně, případně nakoupit prostřednictvím našeho e-shopu. V naší nabídce také naleznete kompletní sortiment samojízdných sekaček a traktorů značky Kubota.